Dobrý den, dámy a pánové. Takže dneska jsem si připravil pro vás novou hru. Jdeme lodní hru, ve který krásná grafika a bojuješ tam o život. Takže já jsem si dal japonskou vlajku a dáme play. Počkáme nějakou dobu. Musíme. Jo, lidičky, je to herní hra. Je i online. Online. Neumím mluvit. Online. No. A můžeš si ji stáhnout. Je i online. Neumím mluvit do prčí. Je i online ta hra. Takže si ji můžeš stáhnout a je i online. Proč říkám furt online? Ty. Pane bože, tak jdeme do hry. Pokud řeknu prosím slovo lidi, tak se omlouvám. Takže vidíte úvod té hry, jak této hraje. Všechno víte. Ale nevíte, jak se to hraje, když to mám na lidi. Ano, červená kotva znamená hard a já jsem si nechala hard. Pane bože, lidi. Jedem. Počkej, já si dám M-ku. A nastavím si to, až pojedu sem. Ne sem. Dobrý. Vypínám M-ko a nemusím řídit. Proč máme... Aha, ten bílý tam já. Aha, dobrý. Kámo, a třeba, hej, pane bože, já za oknem mám, chtějí moji fanoušci podpět, je jich tam třeba triliarda. A já jsem si nezatáhl, furt na mě koukají. Chápete to, aby viděli dřív video? Lidičky. Lidičky, ale oni nevidí. Ale nebudou slyšet můj hlas, protože tam mám pěny. Dobrý, takže teď to přiblížím, to nejvíc můžu, takhle to udělám a budu pálit. Pojď blíž. Kámo, kam to vystřel? Hehe. Střel to. Je. Pálem. Do prčí, na to netrefím, viď. Ne. Jo. Boj. Tref to. Upozornění, co se děje? A už si mě všiml ten jeden uličník. Takže po mně jde. Pálem. Je pal. Jo! Doper. On je netrefil, hej, a tedy. No šlapej. To bomba. Tohle
ho úplně miluju. Lidi. To je tak uvěřitelná hra. Oh, hory. Natáčí, jak to šet. Come on. Hej, lidičky. Dělej. Pau! Ne, já se to musím přiblížit. Tak, přiblížím se to. Točím. Dám to takhle. Jo! Jsem to střílej. Ty varo. To! Prčí. Kde je? Leonan. Natáčej. Jo, tam. Jo. Hej, zatáčím tomu taká. Zatřelil. Já vím, že jsou tam hory, tak proto asi... Lidi. Střílej. Ne. Jdu pro něj. Nechci pro tebe. Jo, nechci. Trefa. Bomba. Hej, on jde za hranice. Ej, otáčí se, Zabil jsem ho, ej. Tak já jdu po něm. Kámo, mimo, hej. Tak to je blbý. Vypal. Nabízem. Tady. Vystřel. Jo, tak to můžu. Tak ty jsi si na mě zaútočil, jo? Tak tady máš karmu. Já vím, že pro tebe to je blbý, ale pro mě dobrý. Tak já už ti na hodně ti ubírám. Ti můžu říct. Stejně se strapníš. Víš, proč se strapníš? Protože já tě zabiju. A tady se potápí ta loď. Jdu po něm, tak se mě boj. Do prčí, kdo mě střelil? Kámo, hej. Hell no. R. Ty kokos. Do prčí. R. Teď já klikám na to R, blbý. Já jsem umřel. Ale stejně jsem strapnil v tom. Koukejte, když dám F1. Koukejte, chcete vidět, jak jsem se potopil? Tohle moje loď a tamto byla přítelka. Koukejte, on měl podobný život jak já. Já tam klikal na to R blbý. Až prostě to nešlo, lidi. Chápete to? Rozumíte tomu, že oni jsme kvůli tím blbkům prohráli. Ale tam teď mám 60krát jsem prostřelil to. 5krát jsem zničil elektřinu. 3krát jsem potopil loď. 3krát jsem navlet loď. 3krát jsem zapálil loď. Jednou jsem
dobrý. A jednou jsme ovládli vlajku. Takže jsme vyhrali. Kámo, ej. Yeah! Já mám level.